Ředitelka a představí vám, jaká máme zvířátka. Máme tady gorily a opice, papoušky arara, zebry, žirafy, hady, klokany, slony, tady ještě zebry. Ale dneska se stala vzácná událost. Naší zoologické zahradě se podařilo získat vzácný exemplář pana tygra až z daleké Asie. Před chviličkou se ubyl. Dobrý den, ještě jednou vás tady. Dobrý den, dobrý den. Mohl byste, pane... I see this world has made you sad. Pak, pane tygr, syrový masíčko, to by nám hygiena nedovolila. To ne, pane tygr, to si budete muset zvyknout, ale to si zvyknete, uvidíte. No tak snad si zvyknu, snad tady nebudu u vás trpět hlady. Určitě Ale ne. už jsem unavený, tak už si půjdu do svojí klece odpočinout. Spí a já nemůžu spát. Kručí mi v břiše hlady. Slyšíte to? Já jsem věděl, že mi zeleninka nebude stačit, ale tady to tak voní. Já bych si něco dobrého dal. Půjdu se podívat, co by se tady našlo k snědku. Podržte mu. Víte, co já udělám? Já zavolám pana zubaře Rambouska, který se stará o chrup našich zvířátek. A pan doktor Rambousek nám určitě... A vařená strava nestačí. Pane tygr, to se nedá nic dělat. Vy musíte dodržovat tady ty podmínky, co tady máme v zoo. A ne, že nám tady vyžerete zvířata. Co já s vámi udělám? A já mám nápad a pěknej. Dáme ho, paní ředitelko, do guláše. Je do guláše. Co myslíte, zvířátko? Přes den, jídlo, co ostatní zvířátka a na noční odevzdává. A my vás teď pozveme všechny, abyste si s námi v zoologické zahradě zatancovali. A až dotancujeme, tak pro vás budeme mít úkol křížovku. A ten dodával dobrý pozor, tak bude vědět, jaká je talenka. Co dal pan zubař Rambousek tygříkovi. Takže kdo s náma bude chtít tancovat, tak pojďte se prosím postavit, děti, postavte se, pojďte k nám tady.